Dneska hrajeme Exit 8, anomaly hru, kde musíme zjistit, co se mění tady v té krásné metrostanici někde na pevninské Číně. Myslíš, že to je pevninská Čína? Může to být i Tajvan. Mm. Je pravda. Takže, no smoking, musíte si zapamatovat všechny věci. Ta cigareta je zelená, jo. Jo, není bílá. A pak je tady červená, modrá, žlutá. To je oranžová, ale dobře. Červená, modrá, žlutá. Lidi... Říkal jsem bych, že jsem dal za 10 minut. Oči Hooters. A Tomáš to nedal, kámo, prostě. On to hrál třeba hodinu a půl a nemohl to dát. Dobrý, takže jdeme teda do dalšího levelu. Jak chceš? Já teď jsme to měli zapamatovat. Co jak chceš? Jak chceš, no? Co jak chceš? Ignoruj mě, dobře. Jak chceš? Já tě neignoruju. No, jasně. Tak. Co se tady změnilo? Smoking, zelená cigareta. Se podle mě koukáš na blbý věci. Červená, ne? Modrá, žlutá, lidi. Stejný. Otevřel se dveře, mám pocit. Dveře? Dobrá. Jdeš dál? Jdeš nějak... zpátky. Proč? Bliká, vole, všechno. A to znamená, že mám jít zpátky? No tak jako, hele, jestli chceš zůstat v té temnotě, tak tam zůstaň. No a co by bylo špatného na temnotě? Dobrý. Zkus? Jsme v levelu 2. Jsme v levelu 2, takže tam bylo něco jako divného. Tak jako když jo, tady to je divný, tady to vidíš. Vidíš ty plakáty? Všechny stejný. Mhm. Jdu zpátky. To znamená, že jdeme do levelu 3. Aaaa! To je easy, kámo, já nevím, jako s čím má Tomáš problém. No. Zelená cigina. Červená, modrá, žlutá, Co to prasklo? To možná bylo vedle, ne? To bylo jako tady. Myslím, že to bylo vedle. Tady nic není. Že jo? Možná ještě až projdeš kolem těch očí, tak se koukej, jestli se na tebe kouknou nebo ne. Jo. Jo. Ne? Já myslím ty druhý oči. Tady jsem nikdy neměl konom, ale... Jakože, když tam nic není, tak to můžu projít. Jo, běž normálně rovně. To je blbost. Tak jako, je to na tobě, že jo? Já ti nebudu tady říkat, jestli tam... A? Fakt tam nic nebylo? To bylo celý správně. No, jsi dobrý, jsi šikovný. To je 4. Jo. Červená, modrá, žlutá. Občas se ty anomálie můžou spavnout i za tebou, jo? Tak bacha na to. Žlutá. Nebo můžou být na stropě, jako můžou být kdekoliv v podstatě. Tady nic nevidím. Jestli nic nevidíš, tak a ty něco vidíš? Já si myslím, že ne. Počkej, a byla tam tady ta jako... Červená, modrá, žlutá, bílá, oči, párty, oči. Viděl jsi ten divný stín? Já jsem to jenom zdál. Blbuk. Kámo, co tam bylo špatně? Já nevím. Nám lidi řeknou. Dobře, takže level 0, jdeme znovu. Jdeme znovu a teď ten default je stejný vždycky. Jo. Kámo, co tam bylo jinak? Může být... se i něco na těch plakátech měnit. Jo, může tam být glitch nějaký, může tam být jako cokoliv. Takže tam se glitchnul ten stín a já jsem měl pravdu a... Jsi zase v 0, něčeho jsi nevšiml. Počkej, jak to? Nevím, něčeho jsi nevšiml. Jsi slepej. Co? Jsi koukaj na toho týpka. Aha. Takhle. Já jsem teď myslel, že ta nula je jakoby... Jo, rozumím. Ne, už to chápu. Ten týpek nevypadal zdravě. Samozřejmě, ten týpek nevypadal zdravě. Musíš dávat pozor, vole. Červená, modrá, žlutá, lidi, oči, útres, oko. Jo, ten týpek může mít, vole... Něco zabuglýho, může to být prostě otevření dveře, vent může být navíc, můžou chybět dveře, vole, může jako chybět jako ksicht nahoře. Může to být spoustu věcí. Zase tady něco špatně? Zatím nic nevidím, asi. Tak jdem dál. Tak jdi dál. A?
Nic tam špatně nebylo. Já vím, se spadu, to se byla nula. Co to bylo? Viděl jsi to, jak se to divně glitchovalo? Tak vidíš to? Jako jestli to není jako jenom render té hry, ale dobře. Je to takový prohnutý, ne? Nevidíš to? Co? Ta zeď? Prohnutý? Je, jo, ona padá, je šikmá, vidíš to? Tak se asi vrať, já nevím, to teda... Počkej, tak schválně. Kam jsi to vrátil? Úplně zpátky se zvrátil, ne? Ty jo, jsi v nule až. Kámo, co se stalo? Já si myslím, že tam nebyl, no to je jenom ve hře. To je, kámo, podle mě jenom optický jev, protože ty máš jakoby 120 FOV, že jo? Jo, tady je, ale taky ta šikma. Dobře, takže tady... Kámo, tak já jsem fakt zmatený. Teď jsem byl hodně zmatený. To je právě problém tady těch her, že pak už hledáš jako věci, které ani tam jako nejsou, že jo? Dobrý, jednička. Cigáro. Vent. Červená, modrá, žlutá. Lidi, oči. Vypadá to v pořádku teda za mě. Že to vypadá v pořádku. Dobře. Nula. Dva. Ha! Škoda. Červená, modrá, žlutá. Lidi, oči. Uvrs. Konkurs. Mhm. Myslím, jestli na stropě není... Proč mě sleduje? No, tak to je asi špatně, ne? To se nikdy nestalo. To se nikdy nestalo. A? Nikdy mě nesledoval předtím. To jsem viděl hned. Červená, modrá, žlutá. Lidi, zelený cíko. Kouky se ještě na strop, jestli tam nikde není nějaký obličej nebo něco. Asi dobrý. Nic jsem neviděl. Jo, můžeš si to půjčit. Co se tady má sakra dělat? Jak se to hraje, jo? To ti stačí jako k projetí. To bylo, tady něco bylo. Kam jsem byl? Tady něco bylo, ready. Jenom půjčit to je. Jednička. Nula. Ne, kámo. Ready. Musíš chytit dobrý spam. Víš? Teďka jsem chytil dobrý spam, ale teďka jedem. Jakože prostě jenom budeš chodit rovně a budeš doufat, nebo? No jasně, čekáš na ty jako obvious anomálie. Jo. Směje. Líbí se ti prostě vibe, jedeš zpátky. On se směje. Takže zpátky. Nemáš zač. Teď jsem ti v podstatě poradil. Jo, jasně. Dráž to tá lidi oči. Of course. Počkej, teď jsme to ani neskoukli pořádně. Kámo, nesmíš. Podle vibes prostě. Teď jsme to neskoukli. Jaký máš vibes? Tady něco špatně, je tady něco dobře. Černá, modrá, žlutá, černá. Ten exit se glitchoval, ne? Jako, že to tam prosvítalo, nebo ne? Ne? Ne, nic nevidím, jdeme dál. Jo. Dobrý, už jsme v půlce teda. Teď jsme v půlce. Jako, mám ti to nechat? Ne, červená, modrá, žlutá. Já to musíš to dohrát, jako já už jsem to dohrál, pak už to není taková sranda. Červená, modrá, žlutá. Lidi, oči. Vždycky se koukni na ten strop je nejvíc jako největší bullshit. Tam se s tomu našem sekli nejvíckrát, podle mě. Vidíš tam něco? Ty vole, musíš se ještě kouknout na ty plakáty a tam může být, že ona může mít jedno to oko vybarvený, druhý ne, nebo obě dvě oči vybarvený. A máš tady ten nějaký? Tady... No. No.
látky. A když tady ten dojde, tak už je pozdě, nebo? Ne. Červená, modrá, žlutá... Lidi, oči toho... Měl vždycky tu plešku, lehkou. Jo, jo. Tady ty oči byly hnědý. Tady to je jedno vybarvený, ne? Třeba si myslím, že jo, nejsem si teďka jistý, aby ti nelhal. Jako zase, čekni vždycky před tím exitem a za tím exitem vždycky ten strop, prostě tam je to největší, to je největší bullshit. Tady? Ještě před tím exitem. Takže jdu dál? No počkej, jenom zkoukni na ty oči ještě, jo? Že jedno je černobílý, nahoře vidíš to? No, no tady to je jedno hnědý a druhý je černobílý. No a nahoře, vole, máš? Je normální. Jo? Jo. To spodní je divný. Tak jdem dopředu nebo dozadu? Zpátky. Fakt to? Co jsi jistý? Jo. No bylo hnědý vždycky. Ano. Já si nepamatuju, já ti... Proč je tady ten týpek? Nevím, tak jako asi čeká. Tak si to asi vymyslel špatně. To bylo správně. Asi jo. Že oko je hnědý. Jedno oko. Jedno oko hnědý. Dělí save data? Protože ty hraješ jakoby na mém sejfu, tak to může být jako... Asi. Jo, já mám! Já už jsem to dohrál, jako. Tady to je vždycky defaultně stejný. Jo. Správně. Fakt. Jo? Fakt. Červená, žlutá. Podlaha sedí, cigareta sedí. Strop taky sedí, jo? Ne. Z druhé strany? Tak se koukni, že jo, tu osmičku na všechno. A? Otoč se, otoč se, otoč se, otoč se! Dvojka. Vidíš to prostě. Jo, my jsme měli jakoby rozehraný můj save, který už byl dvakrát nebo třikrát dohranej, takže to bylo jako mnohem těžší než ten normální. Takže dáváme Honzovi fair shake, aby prostě nebrečel potom, že to bylo moc hardné. Děkuju. To asi dobrý. Dopředu. Nevidím tady nic. Mm-hmm. Ale něco tam bylo! A... Jo, to asi dobrý, co? Jo, to je zrovna v klidu, si myslím. Jo, ale co tam bylo? No to tam určitě nebylo, vole. Jsi si jistý, Rady? Tak 50 na 50. Já si nejsem totiž úplně jistý. Jo, okej. Okay. Tak tomu věříš prostě na první dobrou. Jo, takhle, jsi to prošel. Jo, tak jako já to beru podle vibes, že jo? Ten vibe byl dobrý. Tak jestli vibe byl dobrý, tak jdi dopředu, že jo? Prostě musíš věřit sám sobě. Já mám vibeoval. Ten tvůj instinkt jako... Vibeoval prostě. Tohle je prostě vibes based. Teď mi je něco kámo divný. Chytil jsem takovou křeč vnitřní. OK. Prostě jsem to... Já ti říkám, to je prostě vibes based hra. Trojka. To máš tady logicky, kámo, a to mi prostě nedává smysl, víš co? Vlastně nevím, teď jsem dostal jenom takový tíživý pocit v žaludku, ale...
Hodně, kámo. Jak to piklo. Já nevím, kde vidíte tohle z toho... Počkej, proč to furt... Dobrý, to je. Chill. Jak se cítíš tady? Cítíš ty? Dobře celkem právě. Tak ti dopředu, jestli jako... Tak jo. No. Cítil jsem se tam dobře jako. Ty máš pravdu na ten vibe prostě jako. Je to vibe check prostě, vibe check. Teď už ale cítím prostě jenom pressure na sebe. Jaký mají jako vibe? Dobrý, špatný? Jo, dobrý asi. Vidíš něco? Šestka, kámo. Ti věřím. Dohraješ to dřív, než to máš, vole. Šestka. Jaký máš vibe? V klidu. Já nic nevidím. Tady je flek? No tak se vrátím. Tady je flek? Tam je flek, kamaráde! Tam je flek! Šmar, já jsem se lek. Sedmička. No to je jasný, ne? Týpek jde dvakrát rychleji než normálně. Týpek byl trošku podedřek. Osmička, let's go. Už to musíš potvrdit, kámo. Cíko teda zelený. Tady. Kouký se doleva. Jo. Špatný. Já jsem tě neprověděl, dohrál jsi to sám, jo. Kdyby, já, ale právě, já bych to zkontroloval, no, jasně, to je jakože... Přesně. Už jdi. Proč? Už jdi normálně. Jak už jdi normálně? No už jdi. No a tady ještě furt to může být... Je. Yeah. To furt může být špatně. Počkej, tady něco chce Tomáš. Počkej, my čau, točíme. Tomáši, co chceš? Hele, asi to dohraje dřív než ty. Dobrý, čau Tomáši. Čau. Ale týpek je v klidu. Jdi rovně už. Jak ti rovně? Jdi rovně, už je to dobrý. Jak to můžeš vědět? Kamo, věř mi. Dobrý vibes, mám dobrý vibes, jdi dopředu. Fakt, jdi dopředu, kamo. Můžeš jít dopředu, ty vole. Tady už nic není. Dobře. Co říkám, mám dobrý vibes. Dobrá práce. Dohral jsem sám, já jsem ti neradil, jo, až to budeme právě Tomášovi. Tak jo, dohral jsem to sám. Kotake. Noto sans. Japanese. Easy hra prostě. Čau.